Připravené, my opět předáváme slovo na plochu. Tome, soutěž, je to na vás. Dobrý večer, dámy a pánové, v tuto chvíli byste měli připravený svůj puk, měli byste mít odtrhnutý identifikační štítek, abyste se později mohli identifikovat, a teď už čekáte na pokyn moderátora. To jsem jenom budem já. Takže, než to odstartují, důležitá informace, máte od mého pokynu pouhý 30 sekund na to, abyste hodili puk a ten puk se co nejblíže dotknul středu. Poukám, že někdo úplně už hodil, ale to je škoda. Takže teďka na můj pokyn, to bude jedno velké vhazování. Máte 30 sekund. Takže 3, 2, 1, hážu! Jdeme na to, hážeme, jedeme, jedeme. Ano, neházíte do obraného pásma, tam to většinou nevíte. Který puk bude nejblíže středu, tak vyhrává. Ano, ano, hážeme, ubíhají nám vteřiny, poslední vteřiny. 3, 2, 1 a konec, končíme a my jdeme rovnou na střed podívat se. Kdo vyhrá, nemusíme to puky házet, ty jsou hlubové a mě úplně nezdraví. Takže toto je první místo, to nemusíme ani měřit a vítězem, kdo vyhrává, Stýda se stává číslo 28046. Takže první místo gratulujeme hokej Stýda. Druhé místo je 100% tady tento punkt. A to bude číslo, které vyhrá reprezentační dres, a to je 28010. Gratulujeme. A třetí místo, jisto jistě vyhrává tady tento punkt. A když se podíváme, je to číslo 28032, které vyhrává šálu, s kterou může každou ošálit. To je třetí místo a výherce poprosím, aby se dostavili o komerční přestávce, o druhé komerční přestávce, po případě nejpozději 15 minut po konce utkání, tady mezi Ačko a Bčko pod cedulí Faster, kde si můžete vyzvednout své ceny. Takže všem vám gratulujeme vítězům, všem, co jste zúčastnili, a příště, pokud se zúčastníme, třeba to vyhráme znovu. Takže děkujeme a užijeme hodně. Nashledanou. Děkujeme, komando generály. Díky, ještě jednou zopakujeme. První místo 28046, druhé místo 28010, třetí místo 28032. My jdeme uklízet, dojedeme přestávku a vrhneme se do třetí třetiny.